kde technologie, internet i multikulturní projekty spojují pedagogy z celého světa. Vydejme se na mezinárodní konferenci do Prahy, kde probíhá prezentace světových trendů na počítačem podporovanou výuku a projektově orientované učení s využitím informačních technologií ve školách. Konference se jmenuje ECOLE a ESP dohromady. To jsou v podstatě dvě organizace, které jsou spojené pro tuto příležitost. ECOLE je projekt Evropské unie, Comenius, kategorie 3, to znamená network, který spojuje, sdružuje různé Comenius aktivity, které mezi sebou dělají evropské školy. A ESP je stará, víc než 10 let stará organizace, která podporuje různými všemožnými způsoby aktivity učitelů v rámci různých mezinárodních akcí, dělají spolu, my tomu říkáme projekty. Jak konkrétně by to mohlo zasáhnout naše učitele na univerzitách, na středních školách? Naši učitelé, já myslím, že poměrně dobře už znají tu možnost, že se mohou zúčastnit projektu Comenius 1. Já to vím samozřejmě velmi dobře, protože jsem účasten ve vyhodnocování těchto projektů. A těch projektů je v současné době mnohonásobně víc, než kolik je jich možno schválit. To znamená, že při tom výběrovém řízení jsou vybírány ty projekty, které jsou nejlepší. Ty nejlepší projekty se posuzují podle přihlášky, a taky podle toho, jaké mají partnery, jestli jich mají dost a tak dále. Čili zúčastní se náš učitel podobné konference, má mnohem vyšší šanci, že jeho přihláška bude kvalitní. Požádali jsme o pohled na svět vzdělávání i několik zahraničních účastníků. Počítače k vám dorazily a někteří si myslí, že se to malých dětí netýká. Ale malé děti to zajímá. Za prvé proto, že děti milují, když se cítí velmi silné. I když ještě nedokážou psát, mohou vyťukávat na klávesnici. A i když neumějí cestovat, mohou se spojit s ostatními dětmi a domluvit se s nimi, protože je to společensky účinné a intelektuálně velmi důležité. Nemáme co ztratit. Děti a hlavně školy by na toto všechno měly být připravené. Školy by měly představovat vzdělávací centra, tedy nejen místa určená k učení, ale také systém, jak se učit a jaké zaujmout místo ve světě. Věříme, že je důležité stavět mosty mezi školami. Mosty, které spojují učení a inovační procesy ve vzdělávání. To je opravdu důležité, když chceme tvořit školy budoucnosti.